Já je snad přerazím. Počkejte doma. Dášo, a ty máš hlídat a ne se tady vybavovat s nějakým... Hele, Helena. No jo, Franci, ale kvůli tobě stejně nepřišla. No, ale možná... Možná, že jo. Jestli někdo tvrdí, že poděbrady jsou na srdce, tak to kecá. Tohle je o infarkt. Prosím tě, jediná smíš, co tady děláš? Víš, že se nesmíš. Smím. Ale nesmíš, tady máš. Na smrzinu a utíkej, mazej, mazej. No tak, běž. Přilazovat ke stromu. Řetězem. Pojďme pomoct. Nezrychluj. Stačí, stačí, dobrý. Bylo to docela dobrý. Rozhodně lepší než posledně. Akorát od toho písmenka A hraj větší mezoforte, jo? Jinak z přijímaček neměj žádný starosti. Máme spoustu času. Pane učiteli. No? Maminka už nechce, abych k vám chodila hlídat děti. Copak? Stalo se něco? Plavu v matice a v češtině. Musím se učit na maturitu. Dášo, pomůžeš mi s úkolem? Já už musím jít. To je jedno, já počkám, až se vrátíš. No, jenže já už nepřijdu, víš. Ahoj. No počkej, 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 na večer hraju. Ale já jsem slíbila mamince, že po hodině přijdu rovnou domů. Naschledanou. Dášo! Naschle. Ona si klidně řekne naschledanou a mě v tom nechá. No a dobré dělat večeři. Dobré hlídat děti. Víš, na co jsem přišel, Cyrille? Že už bych měl konečně zjistit, jestli jste s Janičkou samostatný. Takže dnes večer tak budete sami. Myslíš, že to zvládneš? Jasně. Jo? Zbaštil to. Aspoň, že na něj je spoleh. Já už mám hlad. Jo? Tatínečku. Tak jo. Tak si uděláme vajíčka na měko, co? Vajíčka na měko jsme měli včera. Uděláme si třeba fazole. No počkej, ale kdo ti říkala, že máme s Janičkou zrovna chuť na fazole? Hm? A kromě toho je to zdlouhavý, abych musel dát vařit brambory. Za 20 minut jsou vařený. Tak dobrá, budeme hlasovat. Kdo je pro vajíčka na měko, zvedne ruku, viď? Já hlasuju pro fazole. Ale... Takže je to jasný. Přines, prosím tě, máslo a brambory. No. To je ta tvoje demokracie, Francie. Umej ruce. Vyhlásíš volby, pak se divíš, že to projedeš na celý čáře. Já tady sama s Cyrillem nebudu. Slyšela jsem, že Dáša už nepřijde. Jo, jenže my se s Cyrillem už dohodli. Beze mě? A to je nespravedlivý. Ale v tom má Janička pravdu, tati. Stejně se mi zdál zbytečný, abys po večeri hrával webinárně. Podívej se, tobě se to zdát zbytečný může, jenže já to nedělám pro zábavu, kamaráde, víš? Já to dělám pro peníze. Jestli to náhodou nevíš. To vím, ale sám si přece říkal, že když člověk začne rejžovat peníze, tak zblbne. No, to máš sice pravdu, ale tohle není rejžování, tohle je spíš paběrkování.
A proto jsme to zdá zbytečný. Teď nám nic neschází. Podívej. V životě vždycky něco schází. Ty to fazoli. Tak, dej to tam. Jo, v ledničce je smetana, taky tam dej taky, jo? Tak pro ní skoč. Ano, bratři. Dvořák. Dobrý den, pane profesore, dobrý den. Já vím, že konkurs je za 3 dny, ale pane profesore, to nemá smysl. Mě totiž nemá kdo hlídat děti, takže já nemůžu. Jste moc hodnej, já vím, že jsem byl váš nejlepší žák, ale opravdu to nejde. Cože? Vy už jste mě přihlásil? Ale ne, já se nevymlouvám, ale do háje. Že to vaří? Jo, vaří. Jo? Tati, a co bude s tím večerem? Přeci to není odhlasovaný. Dobrá, tak mi řekněte, kdo je proto, aby člověk držel slovo, když něco někomu slíbí. Já? No, vidíš. Takže všichni jsme pro. Jsme. No a protože já jsem slíbil kamarádům, že s nima dneska večer budu hrát, tak se nedá nic dělat. Nedá. Protože musím držet slovo. Nějaký námitky? Nějaký námitky se ptám? Nemám. Bravo. Až zjistíš, že duše tvá uraví a v noci nemůže spát. V sobotu má Andula svatbu, vypadá jo. To na celý den. Sobota? A za 3 dny má starý Píša pohřeb. Je, se to moc nehledí. No, tohle nemůžeš Píšovi udělat. Já vím, ale já jedu na konkurs. Vypadá to, že bys pět spíš na funus. No, to vyjde na stejno. Franci, neblázni. Já mít v mých letech takovouhle šanci. A nemít tolik ženských. Jo, a je. Ale pojď. Pojď, polož to. A tak já tě v tom nemůžu nechat, pojď. A co pak dělá Adela? Poklona, doktore. Poklona, milostivá paní. Vedu ti pacienta. Nervy v kýblu. Pohřební řeči, sebedůvěra žádná. Celý takový rozhašený. Potřeboval by něco na uklidnění, ale není to tak zlý. Akorát bych se potřeboval vyspat. Ve středu dělá konkurs v Praze, takhle tam nemůže přece jet, rozhašený. Pro kamarády svých kamarádů udělám všechno. Děkuju, doktore. Tak. Jo, děkuju. Měli byste na čas vysadit. To by bylo nejlepší, pane Dvořáku. Ročník? 49. Zastavte se u mě v ordinaci, já se na vás podívám. No, jenže já nemám čas. Měl byste si ho udělat. Na vašem místě bych si s tím moc nezahrával. Nemusí to být nic, ale také to může být předzvěst. Tak pozor, ta je chráněná. Díky. Já se u vás možná někdy objednám. Myslete na děti. Co asi dělám, ty chytrej? Pánové, víte, co bych chtěl? Ne. Ano. Být slavný jako Armstrong.
Krásný jako Robert Redford. Vždyť to seš. No to snad. A mít ženský jako Rodolfo Valentín. Jdem hrát. Chytrej bys být nechtěl. Podívej se, člověk to se nemůže tít všechno. Vomáčka má pravdu. Člověk toho nesmí chtít moc najednou. Ale copak, já to chci v životě tak moc. To chci klid. Myslím na muziku a ne na nějaký... Skvěle, až tě na ně vybalí takovýhle nohy. To není fér. Ty máš zase pěknou kravatu. Cože? Že máš pěknou kravatu. Pane Hora, můžete dál? Dobrý. Co ten Hora? Ten nemá šanci, pír. A co ta Homolková? Jo, slečna Homolková, to je extra třída. Jenomže se přihlásil ještě Hromada. Přece ho znáte, hostoval v Berlínské filharmonii. Hromada? No tak, to nemá smysl. Ale neblázněte, Františku. To je přece taky šance. Aspoň se o vás bude vědět. No a to stojí taky za to, ne? No, já už musím zpátky. Tak klid, Františku. A nesmíte mě zklamat. No co? Zahraju, řeknu Mautsta a zase pojedu domů. Zažil jsem horší věci, než je nějaký konkurs. Teď si mohl hrát starýmu Píšovi na pohřbu. I když... Funus jako funus. Dobrý den. Začněte povinnou skladbu. Vy nemáte noty, pane Dvořáku? Já to zvládnu bez nich. No tak prosím. No, ty mi taky. Thank you.
To stačí, pane Dvořák. Tohle hrál perfektně. Však to taky hrajete nejméně 5 let ve vašem orchestru. Že? V životě jsme to neměli na repertoáru. Ale pane Dvořáku, co my dva si budeme vykládat? Já jezdím do Poděbrad každý rok, tak vím, co tam hrajete. Ty určitě, ty troubo. Tak mu dejte zahrát něco neznámého. Kdybyste dovolil, dal bych mu zahrát svou poslední kompozici pro klávě. No prosím. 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 No nazdar, tohle se přece nedá zahrát z fleku a bez chyb. Teď se ukáže, jestli v něm opravdu něco je, jak jsi říkal. Je. Jen klid, Franci. Ukaž, že nejsi žádnej hovňousek. Homolková, Franci, nejseš, ale špatný to nebylo. My vám děkujeme. Docela pěkný kousek. Děkuji. Ale myslím, že už jsem ji někde slyšel. Naschledanou. Cyrile, vem si ještě knedlík, jsi hubenej. Ahoj. Nazdar. Ahoj. A co? Jak bylo? Vlastně docela normální. A tady na denním pořádku, že vás musí po městě hledat policie. Cože? Jaká policie? Zeptej se děti, a ti to řeknou sami. Dobrou chuť. Děkuji. No? Tak co se tu dělo? Teď se budou předvádět, jak jsou vychovaný. Než jsem stačila nakoupit, tak se mi Janička ztratila a Cyril zmizel s nějakýma klukama. To není pravda, babička se ztratila sama. Utekla ze samotných druhým koncem. Co pak jsem to mohla vědět, že tady máte dva východy a k tomu každý do jiný ulice? To víš, mami, město je město. Hej, pokoj. Myslela jsem, že jsme utekla. Utekla? Je pravda, že mi Cyril říkal, že někam jde. Ale co pak jsem to mohla slyšet tady v tom kraválu, co máte na ulici? No a děvče zmizelo. Víš, jak mi bylo. Klapí je to kousek. Po náměstí jezdí jedno auto za druhým, já na to nejsem zvykla. Tak jsem to řekla, že jsem Bákovi. Pan Holoubkovi. A víš, kde byla? Poslouchala gramofonový desky. Tak, takhle, se sluchátkama na uších. Pan Holoubek nás vzal domů autem. No, ještě se s tím chlup. Zbalím si věci a jedu tady, už nezůstanu ani hodinu. A jestli chceš, abych ti příště hlídala děti, tak se přestěhujte ke mně. Polož to. Podívej. Stalo se stalo, hlavně, že se nic nestalo. Odjez to. Mami, dám si kafe, poklábosíme a pojedeš až zítra. Ne, já musím dneska. Jsou tam od rána sami. Ta tvoje sousedka, paní Udalová, ti přece říkala, že ti ty králíky nakrmí. Ale není na ní spolehnutí.
Říkala jsem ti, když Julinka umřela, abyste se s dětma přestěhovali ke mně. Byli by na čerstvém vzduchu a bylo by jim tam líp. Tak se odstěhujte k nám. Sem? Abych tady byla od rána zavřená jako v kleci? Vy tu nemáte ani zahrádku. A potom tady taky nikoho neznám. Tam jsem doma. A ty jsi tam taky byl doma, synku. Prosím tě, co bych tam dělal? Pásl kozy? Nejbližší orchestr je 50 kilometrů. Mohl by si učit na hudební škole ve Friedlandě. Ale mami, teď už tam učí hubáči. Kdy pak jede autobus? Tak přátelé, začínáme. Prosím. Pane kolego, to je solo pro hoboj, chápete? Pro hoboj. Tak se to nesnažte vylepšovat. Jo, já to mám ale v notách. Ale tam, prosím vás, nic takového není. A nikdy nebylo, rozumíte? Rád bych vás upozornil, že tohle je symfonický orchestr. Symfonický, chápete? Ne žádný kabaretní šraml. To vidím, je to v notách. Ale není to, co to na mě hrajete, pro boha. Tebe už by s těma opičkama a s těma fórkama blbejma mohl přestat. Tadyhle si to škrtni a příště si ten park před ním skovej. Tak a vážení, teď si vememe to místo od nástupu Prýmu. Prohrál plačku, víš? Blbe. Tvrdil jsem, že na ten špek skočíš. Jsi kapánek nervózní poslední dobou, co? Proč bych nebyl. Vybouchlo mi hlídání. Prosím, taky už samotný. Nechci, aby měli pocit, že jsem mi nechal doma samotný. Jak jsi vlastně dopadl do toho konkurzu? Jak? Formalita. Byl jsem tam zavolat. Jako vždycky. Tak pojďte. Volám. Dášo? Ahoj, Dášo. Ahoj. Dobrý den. Jak to, že jsi nepřišla na hodinu? Já se musím učit, mám teďka čas na cvičení. No, to vidím. Ale doufám, že s tím nechci skončit. No jo, ale dostat se na konzervatoř po střední škole, to je skoro nemožné. Kdybych měla nějakou záruku, tak... Ale prosím tě, jakou záruku? Co pak někdo z nás má záruku? Tati, pusně. Já nechci skončit jako vy. Zahrabat se v nějaký díře a učit děti, který nemají hudební sluch, to je... No, to máš pravdu. Mít pitomý žáky, to je k pláči. Zvlášť, když se domějí po práci života. Tak. Naschledanou. Tati, dej mi prosím ty nějaký peníze. Musím ještě skočit do sámošky. Kde je zase ta holka? Na. Víc si mi dát nemohl. Já víc nemám. Dobrý den. Prosím tě, co tu děláš? Neotravuj mě, prosím tě. Pojď. Co otravuje? Dobrý den. Já jsem si myslela, že už se zase ztratila. A to jste byla vy? A tak to mě mrzí, promiňte. Pojď domů, pojď. Já ní domů. Ne. Ale dobrý den. Jestli byla pohád. No dobře, ale pojď. Pojď domů, ahoj. Už neměli. No vidíš, tak pojďte domů, pojďte. No. Ano, já myslím, byla pohádku. Ale víš přece, že nemáme čas. Cyril musí psát úkoly, já musím vařit, prát a pak musíme jít Petříkům, tak pojď. No, polož to. Petříkům stejně nemůžeme. Jak to? Paní Petříková říkala, že nejsou žádný útulek pro chuligány. Domů. Pojďte. Ale ona myslí, byla pohádku. Dobře, tak ještě někde přišli. Pojď. Tak. Domů. Prosím vás. Počkej, zůstaň. Já, vy určitě znáte spoustu lidí. Myslíte, že bych sehnal nějakou paní na hlídání? Já nevím. Ale můžu se zeptat. Já bych platil 15 korun na hodinu. Takže kdybyste mě někoho našla, byl bych moc vděčnej.
Tak jo. Udělej psí oči, Franci. Dobře jste tady. Ještě to funguje. Děkuju, naschled. Naschled. Položte to nebe. Položte. Takže děkuju. Domů. Tak ještě, ještě, ještě. Ale ráno, ráno. Naschled vám. Ale houby platný, kvůli mě jsem nepřišel. Musíš se na to dívat, Františku, z té lepší stránky. Představ si, že tady sedí jenom kvůli tobě. Neblázni, musíš to zkoušet pořád a znova. To nemá smysl. Jak to? Už jsem to zkoušel dvakrát. Nepůjdem na panáka. Jdi třeba do národního, ty. Hele. Tak to zkusíš po třetí. Po třetí to zkusíš, Franci, ale až někdy jindy. Stejně bys to zblbnul. Hledáte někoho? Ano, nevím, jak se jmenuje. Má takové malé děti, dvě. To jsem já. Co máte na srdci? On hraje na klarinet, pane Vomáčka. To bude asi František Dvořák. No, ten chodí vždycky pozdě. A mohla byste mu vyřídit, ať se zastaví u mě v krámě? Jasně, že mu to vyřídím. Můžete se spolehnout. Tak díky. Naschle. Naschle. Uvažoval jsem o tom, pane kolego. Měli bychom lázeňské hosty víc vychovávat. Rozumíte? Strauss je Strauss, ale je taky Berlioz. Je taky Schönberg. Ostatně ještě si o tom promluvíme. Schönberg, jo. Pane dirigent, ale ne po ránu. Jo. Ahoj. Morning. Jo, co jsem to... Skáněla tě tady ta nezletilá z gramodesek. Máš se u ní okamžitě zastavit. Hele, hned jsem zpátky, jo. Počkej, abych byl ve obraze, s kterou... Ale, Viktorie, máš návštěvu? Ano. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Říkali, že jste mě hledala. Mhm. Snad jste nikoho nesehnala. Sehnala. Stačí, když mi řeknete vždycky den předem. Vy jste fantastická. Já nevím, jak se vám odvděčím. No, budete mi platit 15 korun na hodinu. Den předem. No jo, a zítra byste nemohla. Já hraju na svatbě. Ale zítra já dopoledne prodávám. Ale klidně sem přivedte. Ona tady nebude a my to nějak zvládneme. Vy jste fantastická. Tak já je zítra ráno přivedu. Uh-huh. Děkuju a naschle. Nashledanou. Nashledanou. Se mě bavila bez celá dávu,
oni hrajou to, co neznám. Vaše chyba. Takovou hle svatbu dneska zažijete už jenom na venkově. Ať je na tebe hodný, Andulko. A ona na vás, pane Karlíku. Slavný francouzský spisovatel Honoré de Balzac prohlásil, že manželství je věda. A já mu dávám za pravdu. Chceš-li být, Andulko, s panem Karlíkem šťastná, musíš pro něj mít hodně pochopení a trochu lásky. A chcete-li být, pane Karlíku, vy šťastný s Andulkou, musíte jí zahrnout spoustou lásky a vůbec se nesnažit o pochopení. Eleš, prosím. Takovej významný pohled, že bys to zkusil po třetí. Partie by to byla dobrá. No a ty děti nějakou matku potřebují. Pěkný auták, co? Jo. Nějaký starý. Jo, to je starý. Taky jsem měla takovouhle svatbu. Bylo mi 20 a bylo to krásný. Ono je to vždycky krásný. Asi jo. Našel jsi jinou, co? Jo. Jinou. A je šťastný? Je. Má 3 děti. Nebudeme o tom mluvit. Co ty vaše? Jo, dobrý. Dobrý. Jak to zvládnete sám? No to není taková tragédie. Dám tam ještě druhou stranu, jo? Ne, počkej. Udělám to sama. Musím tu desku vrátit zpátky do krámu. Mohl bys to poškrábat. Tak? Taky byste mohli koupit novou přenosku. Tahle je pěkně jetá. Táta to taky říkal. Že prý to stojí hromadu peněz. Jak to je sice pravda, ještě, ale ne? Tahle zase ničí desky, víš? Viktoria, můžeš žít ke mně. Já nemůžu usnout. Počkej. Dej mi tomu, slunce zasvítí na dojemnou scénu. Tak, jsi vdaná? Ne, nejsem. A vdáš se? To víš, že jo. Jednou se určitě vdám. A máš nějakýho milence? Co se tak blbě ptáš? Mlč a poslouchej. Ale mě to náhodou zajímá. Náhodou. Jaký je? Jako princ pohádky. Krásnej, milej, statečnej. Jenomže nejezdí na bílým koni. A kdyby si mě vzal, tak od mýho tatínka nedostane polovinu království, protože ho můj tatínek prohrál v kartách v Lovicích. A teď dělá vypravčího v Nymburce. Kde to je? V Lievice? To je na Slovensku, víš? Já jsem ze Slovenska. A co tady děláš? No, to je jiná pohádka. Spí už. No. Co myslíte? Že už jsem dlouho netančil. Pořád jenom hraju. Baví vás to aspoň? Co? Je to hraní, tak to jo. Skáčeš tady jako blbec, Francie.
kdyby ten dědek hrál aspoň něco pomalejšího. Sorry, vole. No, hele, kdybys potřeboval pít, no. Ale nech toho, říkáš mi. Jasně. Běž, běž. Máčko. Je, Mašku ještě. Tak můžete. Stopněte si. No, já to držím. Zatište to. Já to činím. Ty by nás slepitě. Tiše! Srpičková. Vem se na neděle krátce, pojďte, ale já vím. Počkejte. Že prej jsem pasivní. To by mě zajímalo, jestli myslí na to, na co myslím já. Chodníko moje, neublížila jsem vám. Ne, a... A mě by slepičko. Už jste něco vymyslel? Já? No. Víte, počkej, já se půjdu obláhnout. Promiňte. Víte tady ten dort? Co? Dort? Ten dort. Já vám nechám i klarinet, ale... A je to rovně a doprava. Rovně doprava. A dejte mi ještě pusu. Co vám dám? Tak já jdu. Buďte tiše, já bych z toho měl malé. Co? Tiše, já bych z toho měl malé. Já vím. Vidíš, chlastáš, Francii, a víš, že ti to nedělá dobře. Tak jak to říká, doleva, rol, doleva. Franci, konečně máš ženskou, ty troubo starej. Já, a kdy pak to bylo naposled? Já vím, je to dlouho a nestálo to za nic. No, to se mi snad jenom zdá. Zachraň se, kdo můžeš. No a nazdar. Co to děláte? Deus sex machina. Kde jste se tu vzal? No já tak jsem tady. Nemohli bychom si tykat. Šmudlíky, budlíky. Jdi pryč. Proč? Jdi pryč. Jdi pryč. Proč? Teď já jsem vás celou dobu hledala, vy jste se mi od toho autobusu já zařili, nebo co? Pane, tak tohle se zítra bude, ale hlásit tady, prosím. Jo? Jo. No. Podívejte se na sebe, že se nestydíte. A co jako? No. Ruku li vám, paní Svědčíková. Dobrou. Dobrou. A kdo pak to hájá v mipus? Rodička.
to je výborný. On si tu klidně leží a já chci spát. Luha. Má dvě. Co je? Kolik je hodin? Dvě. Ležte, já si ustanu na gauči. A ne, to je smysl. Teď je to vaše postel, ne? No tak, vidíš, Franci, Ejzy byla jedna ženská, teď je druhá, jedna a jedna jsou dvě ženský. Kdo by to tu řekl? Že bys byl tak sexy? Masio, asi jsem vážně přitažlivý. Jo. A vyrovnat se můžem pondělí. Ty nejseš sexy, Franci. Ty jsi prostě vůl. To už je ráno. Ty jsi nemocnej, tatínku. Mě strašně bolí hlava. Dobrý ráno. Kdy jsi přišel? Dost pozdě. Ale, Cyrile, když postaví na čaj, mě udělej, prosím tě, kafe. Co jsi si pil? Ano, tak nechci. Hele, mladá, dneska zmazlení nic nebude. Běž tu na Cyrilovi a já potřebuji sprchu. Já taky. Jo. Rozhrnu tu postel a převlíkni se, jo? Ano, bratříčko. Co nám to včera pro boha nalévali za patoky? Snídaně je na stole, tati. A co takhle umýt? Já neděle. Ale, hele, neděle na neděle. Pěkně si vyčistí zuby. No. Co je? No. Ale neříkej, že to neumíš. Ne. Ale... Jak bylo včera? Dobře. Viktorie je bezvadná. Je stokrát lepší než Dáša. Jo? No, tak fajn. Ti nebudu hrát na svatbě. To si posledně říkal taky. A taky si říkal, že nebudeš pít. Co mám dělat? To bych urazil ženicha i nevěstu. Nechceš? Ty jsi to vzal? No přece v lednici. Aha, teď já to přinesu z té svatby, co? Tatina. Jo, děkuju. Sněste si to sami. Dobrou chuť. Dobrou. Stejně se mi to nelíbí, tati. Místo, abys byl s náma, hraješ nějakým cizím lidem. Jo. Ale za peníze, víš? Vydělal jsem 200 korun. 200? Jo. A kolik jsi zaplatil za hlídání, Viktorii? To tě nic.
Říkal, abych zaplatil až po neděli. A v kolik odešel? Nevím, asi ve dvě. Proč? Počkej. Byl s náma od 11 od rána do 2 v noci. To je 15 hodin po 15 korunách. To je... Jo, 225 korun. Určitě. Spočítal jsi to pořádně. Určitě. Jo. No tak to znamená, že jsme na té svatbě prodělali, co? Celý den jsi nebyl doma a stálo nás to 25 korun. A ještě ke všemu ti bolí hlava. Hele, podívej se, hlava bolet přestane a peníze nejsou všechno, víš? Nebojte se, ještě na tom vydělám, hloubkové. A vy taky. Heleno. Kam půjdeme dneska, tatínku? Nikam. No kam? Můžeme si udělat výlet, půjdeme podle Labe, třeba k Nymburku. Je, víš, že Viktorin tatínek tam dělá výpravčího? Říkala, že všechno prohrál v kartách. Dělala si z tebe šoufky. To teda nedělala. Měl bych jeden návrh, tati. Jo, jaký? Macha, prosím tě, co kdybys přestal jít rád na svatby, na pohřby a ke králi Jiřímu? Ale to přeci nejde. Sám s tou svou mizernou gáží to neutáhnu. Proděláváš na tom? No jo, prodělává. Na funusech, to jo, ale krále Jiřího se nevzdám. Budeme hlasovat. Kdo je pro, aby shodil hrát do vinárny? Protože to ostatní se nevyplatí. Dobrá. Já jsem pro. Zvedni tu ruku aspoň ty. Ale jenom 3x týdně, tati. Dobře, 3x týdně, slibuju. Stejně tam víckrát nehrajeme. Tak přátelé, celý ten začátek musí být razantnější. Hlavně korny. Hele, buďte laskavý. Potřebuji půjčit 3 kila. Tak, aby to vyjádřilo celou drsnou atmosféru. To je bez fajta. Takže buďte laskavý. Do Vánoc. Dík. To chrastáš mi dětem bačkůjky. Ale pánové, neruším vás náhodou. Tak. Dobrý den. Můžu na chvíli s Františkem. Dobrý den, ano, ano. Pane Dvořáku, máte tu návštěvu. Tak a my budeme prosím pokračovat. Buďte tak laskavý. Violončela, kontrabas. Dobrý den, pane. Dobrý den, Františku. Slasta mi nepřišla říct, že jsem vyhrál konkurs. To ne, protože nejlepší byla slečna Homolková. Ale stejně si musíme popovídat. Tak prosím. Tak, Františku, ten jste přijat. Přijde vám to poštou. Jak to? Teď jste říkal, že to vyhrála Homolková. Ovšem, ale nejlepší nemusí být vždycky první. A pak je tu ještě takový malý problém. Slečna Homolková je v jiném stavu, což by nebyla žádná tragédie. Ale orchestr má odjet příští měsíc na půlroční turné do Japonska, Austrálie a na Nový Zéland. No tak jistě uznáte, že ona jet nemůže. Tak. Koukám, že vás to nějak vzalo. No, jsem s tím vůbec nepočítal. Tak krásná Homolková prohrála svýma vlastníma zbraněma. Jak se to říkal o tom půlročním turné? Ano, za 7 neděl vyrážíte. Aha. Ale co udělám s dětma? To, ale má to jednu vadu, pane profesore. Já sice nejsem v jiném stavu jako slečna Homolková, ale mám na krku 2 děti, jak jistě víte. Ovšem, že to vím. A myslel jsem na to, Františku. Podívejte se, vy jste sociální případ, to bude snadno zařídit, nemusíte mít strach. A co děláte zítra? Peru. A nemohl bych hrát jenom v Praze? Vůbec jsem nepočítal s tím, že budu někam jezdit. Na to zapomeňte.
Jednou jste řádným členem orchestru a tohle není žádný sirotčinec. Je to takový lepší internát. Jsou tady děti diplomatů, obchodních zástupců. Můj syn tu taky kdysi byl, když jsme jezdili s manželkou po světě. Tatínku, kde to jsme? Tohle je nejlepší internát, jaký můžete vidět, věřte mi. Tady nebude vůbec nic chybět. Samozřejmě. Budou se tu cítit jako doma. Dobrý den. Francii. A žádný z nich určitě neví, že se tu prochází mladý, úspěšný muž. Tak tohle kdybyste nám vyplnil, pane Dvořák, a co nejdřív nám poslal. Krom toho bych potřebovala 2 fotografie na pas a 8 na víza. Pak bych potřebovala váš stručný životopis. Kde jste studoval, kde jste působil po absolutoriu a tak dále. Z výpovědí poděbraných si nedělejte starosti, to už zařídíme sami. Příští měsíc odlétáte. Zatím budeme ještě asi týden zkoušet. Tak a je to spečetěný. Teď ses definitivně upsal Franci. Slávy, úspěchu. Jak doktor Faust. Teď jen o to, aby ses na ně nevykašlala. Jako ona tu svou Margaretku. Ten půl rok to tady přece vydržej. A potom... Jak se na ně budu dívat potom, sakra? To kdybych věděl. Jo, kamaráde, celý život sníš u pořádných velkým orchestru. A když se na tebe usměje štěstí, tak si na to sám. Obývák je vlevo. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, Viktorie. Jo, já vás seznámím. To je Viktorie, to je Helena. Dobrý večer. Těší mě. Mě taky. Promiň, já se s Viktorií vyrovnám a hned jsem zpátky. Pojďte. Dobrou noc. Dobrou. Plácáš za nesmysly. Tak se podívej. Ty jsi děsná. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobrý ráno. Pojď pryč, prosím tě. Počkej. Co tady děláš? Já jsem přišla tatínkovi udělat snídani.
Ale dneska má dělat snídaní on. Tak ho necháme spát a uděláme mu překvapení. Pomůžeš mi s tím? Tak pojď, jdeme postavit vodu na čaj. Spíš. Franci, lež. Dělej mrtvýho. Oni se seznámí i bez tebe. Je to možný. Moje nejlepší košile. A to přece bývá jenom ve filmu. Tohleto. Můžu ti pomoct? Ne, to je dobrý. A tobě? Ne, to je dobrý. Je, počkej, ukaž. Ah, ukaž, ty bys jsi mohla říznout. Ale já to umím. Já ti věřím. Ty jsi vzala tatínkovi košily. Já jsem si jenom počila. Ukáž, já to tam odnesu. Janičko, prostří a dej na stůl obrousky, jo? Nemáme. Dáváte si do čaje mléko? Mlíko, teď to vůbec není dobrý, půl se umám. Prosím vás, my máme radši silnej čaj. Musíte to tam nechat díl. To není zdravý pít silnej čaj. Kam to dáváte? Nechte to tady, já to pak uklidím. Jestli hledáš na Miladu, tak ta bývá tamhle. Ale zrovna není. Vrátíš mu ji? To víš, že mu ji vrátím. Co vy vlastně snídáte? Chleba s máslem, když není nic jiného. No jo. Tak tady je. Jak se jmenuješ? Helena. Achoglach. Jsem zdravotní sestra. Dobré jitro. Je, táta. Dobré ráno. Už jsme zase za tebe museli dělat snídaní. Jo. Jo. Tak se běž převlíknout a umyt. Hm? Už zase. No, mazej. Ale dělali jsme jí s láskou. Včera večer mi přišlo líto, že jsi na mě nevzpomněl. S čím? Když jsem mluvila o dětech. Docela dobře bych ti ten půl rok mohla hlídat já. Ty? Kdybys o to stál? To po tobě přece nemůžu chtít. Proč ne? Vlastně, proč ne? Je sama. Nemá se o koho starat. To je moje místo. Cyrile. Tak to promiň. Ovládej se. Já bych tě. Kdo nás teď bude hlídat? Viktorie nebo Helena? O tom se ještě musí hlasovat. Dobrou chuť. Dobro. Taky. Bylo by to pěkný sedávat zase u stolu. Ve čtyřech. Ale nejdřív si na ní musí zvyknout děti. Až dáš hlasovat,
tak to musí být už předem jasný, Franci. Aby to nedopadlo jako s těma fazolema. Ahoj, Cyrile! Ahoj, musím tě mít. Ahoj, sajdlovci! Ahoj. Tak čau, kluci, ve 4 se pro vás stavím, jo? Ahoj, tak co novýho ve škole? Jo, dobrý, 2 jedničky z mateky. Jo? Počkej, pojď sem. Co tu máš na nohách? Boty. No to vidím, a kde jsi sebral, jsou úplně nový. No právě, a byly pěkně drahý, stály skoro 200. Říkal jsem jim, že žádný nový boty nepotřebuju, ale ona se se mnou vůbec nebavila. V polední přistávce mě zatáhla do krámu, no a bylo to. Počkej, počkej, a kdo byla ta dobrá víla? Byla si Helena přece. Nechce, aby mi nějaká cizí ženská kupovala boty, které se mi ale vůbec nelíbí. Tak teda cizí ženská. Tatínku, tobě se ty boty taky nelíbí. Ale jo, jsou docela pěkné. Měli bychom si o něčem promluvit. Měl jsem mi říct, že na nějaký pitomý boty mi děti neutáhne. Vážení, psala mi babička. Je, a jaký? No, co jaký? No, jaký psaníčko. Jaký psaníčko, jaký zprávy? No. Špatný, špatný. Jaký? Babička tam nemůže, protože ji nemá kdo hlídat hospodářství. To... Vy tam nemůžete, protože tam není žádná škola. A musíš vůbec někam jezdit, to je pravda. Teď už jsem ti to vysvětloval, Cyrile. Je to pro mě veliká šance. A je to vlastně šance pro vás. No jo, ale kdo tady s náma bude, to je pravda. Nabídla se mi Helena, že by vás hlídala. Já tady si nebudu. Tu a teda taky ne. No tak mi řekněte, kdo vás bude hlídat, když odjedu. Přece Viktorie, je to naše kamarádka přece. Že jo, Cyrile? No, to je opravdu bezvadný nápad. Já si myslím, že by mě Viktorie s takovým nápadem poslala pěkně do háje. To teda neposlala. Jak to? Protože to je naše přece kamarádka. Teď ti to říkám. Ta holka nemá tušení, na kolik by to přišlo. To háje. Máš všechno? Jo, dík. Jseš moc dobrý. Má. Já pořád přemýšlím o tom, co jsi mi řekl. Já vím, že si děti musí zvyknout, no. Oni si zvyknou. Ale nech se to lámat přes koleno. A jak bys si to představovala? Tak v tom internátě je to snad už domluvený, ne? To je. Ten půl rok to tam snad nějak vydrží. Já tam budu za nima jezdit pořád. Františku, kdybys byl sám proti sobě, tohle je jedinečná příležitost. Podívej, až přijedeš, tak se pokusíme vyměnit ten byt v Praze. Dojíždění to by byl nesmysl. Já se taky pokusím na to přehrat místo. Kdyby bylo aspoň víc času. Ale co pak tě napadlo, že to místo dostaneš, Franci? A ty snad to nebyl vůbec připravený. Ale no tak, Franci, hlavu vzhůru. Když umřela Julie, taky si na to nebyl připravený. A bylo to daleko horší než teď. Sakra, Franci, přeci něco vymyslíš. Posloucháš ty mě vůbec?
Cože? Jo, poslouchám. Neboj se, to se zvládne. Všecko se vždycky zvládne. Já už budu muset jít. Jo, já ti dám klíče. Ne, Františku, dneska ne. Jsi naštvala? Ale vůbec ne, akorát dneska to nepůjde. Tak jo, tak fajn. Pa, ahoj. Ahoj. Stejně se naštvala. Kvůli nějakým pitomým botám. A pan doktor chytrej. Ten to ještě scházel. Dobrý večer. Dobrý. Já už musím jít. Viktorie, počkejte. Já vás zvu na skleničku. S vámi jsem totiž ten úspěch ještě nezapil. Pojďte, dáme si skleničku. Já jsem si celý život myslel, že zůstanu v Poděbradech a najednou taková šance. Kde jsou skleničky? Jo, tady. Dobrý. Já vám musím něco říct. No? Co pak? Ne, radši ne. Stalo se něco? Ne, já půjdu. Viktore, počkejte. Tak co, stalo se něco? Ne. Ale tak. Ale vždyť vy... Vy brečíte. No, tak stalo se něco. Když on mi dva roky sliboval, že se kvůli mě rozvede. Ani to s ním nehnulo, že s ním čekám dítě. Ani to, že jsem se nechala udělat potra. Ani to... On člověk v životě udělá spoustu pitomostí. Zvlášť, když je zamilovaný. No. Když já jsem kvůli němu z vás dělala pitomce. Já jsem k vám chodila hlídat jen proto, abychom se měli kde scházet. Tak tiše. No, já to chápu. Když jste takové hodné. Jo, hodnej. To je to samé, jako kdyby mi řekla blbej. Franci. Franci, nech toho. Franci, já ti říkám, nech toho. Tohle se přece nedělá. No tak, Franci. Franci, ne! To jsem zvědavej, co teď budeš dělat, Franci. Když máš ty ženský opravdu dvě, budeš se muset rozhodnout. No jo, ale jak? Fakt je, že děti mají radši Viktorii a Helena to vzala útokem. Jak já z toho vybruslím, to výbuch. No, chce to radikální řez. Ale jaký? Dobrý ráno. Hele, vy dva, běžte se oblíknout, ať se Viktorie může v klidu nasnídat. Já chci taky snídaní do postele. Na to jsi ještě moc malá. Tatínek má pravdu. Já taky dostala snídaní do postele prvně v životě. No tak. A šup. A mazej. Tati, kdyby se s Viktorií oženil, tak bys jí už přece nemusel platit za hlídání, že jo? Hele, mazej, jak nepřijdeš pozdě do školy. A oblíkat, ty taky, šup. Synek má pravdu, ale nahlas to říkat nemusel. Díky. Děti říká, že to s tou babičkou nevyšlo. Co chceš dělat? Už zatím jdám do takového docela slušného internátu. Do internátu? To nemyslíš vážně? No. Dovedeš si představit, jak by jim tam bylo? Já vím, ale já prostě jinou šanci nemám. A co já? Co ty? No, proč ne já? Nebo si myslíš, že by to tady se mnou ten půl rok nevydržel? Ale jo, to jo, jenomže... Podívej, Viktorie. Jiná věc je,
když je hlídáš občas. A jiná věc je, kdyby se směla o ně starat pořád. A nehledě na to, že bych tě musel svěřit nějak úředně do opatrování. A to nevím, jestli by na tohle byl vůbec čas. Jediná šance by byla, kdyby se s ní během těch tří nedělou ženil Francii. A... Co kdyby jsi z mě vzal? Chlapci, leďte! Pánové, nazdar. Nazdar! Dobrý den. Dovolte, abych vám představil svoji stoubenku. Výborně. Pánové, to je ďábel, co? Z lásky k umění klopne nejkrásnější ženskou z Poděbra. Tomu říkám for. Upřímnou soustrast. No ty. Takhle vás bude mlad. Tak já jdu pro ty formuláře, jo? Co? Jo, můžeš, jo. Nashled. Nashled. No ty. Je to pro vás moc teplý? Výborně. Cítíte se dobře? Výborně. Poslyšte, sestro. No, dobrý den, pane doktore. Nevím, jak bych vám to řekl vlastně. Mi do toho nic není, ale přesto... O co jde, pane doktore? Víte, když moje žena navrhovala panu Dvořákovi, aby to dal dohromady s tou slečnou z Gramodesek, pokládal jsem to za nejapnost. Nikdy by mě nenapadlo, že... Myslím, že jste poslední, kdo to ještě neví. Pan Dvořák se bude ženit. Taky to nedovedu pochopit. Tady vlastně spolu už dlouho táhne. 7 let, víš, Pando? Jo, 7. Už 7 let na jednom place. Pando, co my si tady bez tebe počneme? Ty nám odejdeš mezi klokany. Klokany? Vypište konkurs. Někoho určitě seženete, ne? Hele, co jste hráli, volala ta tvoje zdravotní sestra. Máš ji zavolat, slouží. Jo, dík. Tak tohle si nezvlád, Francii. Měl jsi za ní dojít hned. Chceš mě kamaráde rozmyslet? Ale neboj, já jí to donesu. Tak kde máme tu hrinku? Jo, pánové, no. Abych nezapomněl. Za 3 dny je svatba, tak doufám, že mi přijdete zahrát. Jo, zahrát, jo. No, nevíme, my jsme totiž drahí, jestli o tom nevíš. Jo, hele, to proč jsi nepozval Viktorii? V životě tě tady neslyšela hrát, dneska je poslední příležitost. Hlídá děti. Tak ty už dávno spějí, takže i klidně přiveď. Jasně, půl roku ne, tě neuvidí. Ať má na co vzpomínat. Tady to bylo. Ne, jen pro ní zajdi. A vem sebou pytel, peněz. My to tady totiž pořádně dneska roztočíme, víš? Pando, přece nepíš, aby jsme na tebe vzpomínali jako na lakotu. Tak, pej. Tak jo, tak čau za tím. No tak jeden, ne? No tak. Ahoj. Tu svatbu, ne? Ahoj. Nazdrav. Ahoj. Dneska si trafnu.
Viktorii. Prosím tě, nech toho. Tohle mi přece nemůžeš udělat. Nech to. Ty padněte. Promiňte. To je snad zlej sen. Mohlo tě napadnout, Franci, že tolik štěstí najednou je nějaký nesmysl. Prosím tě, zbal si své věci a ti. Neblázni. Vždyť se nic nestalo. Já jsem to viděl. Nemůžu za to, že přišel. Opravdu jsem se s ním rozešla. Buď tak hodná, opust můj byt. To nemyslíš vážně? Jo, to myslím. V tom případě jsi nespravedlivý, ješitnej chlap. Vždyť si o něm věděl. Jo, to jsem věděl. Jenže jsem nevěděl, že to zrovna tenhle ten doktůrek. Klid, Franci, klid. Nechovej se jako nějaký hysterický blbec. Podívej se, Viktorie. Oba víme, že s tou svatbou to byl nesmysl. Jo, nesmysl. A že jsi to neřekl hned? Protože mě to hned nenapadlo. A kdo s tím nápadem přišel? Ty. No a co? Prostě jsi chtěla vdát strucu. Ne. To není pravda. Fakt je, že mi to napadlo taky. Ale ona to řekla nahlas. A tu fintu s psíma očima na mě neskoušej. To je moje zbraň. Bude lepší, když půjdeš. A co děti? Tak jim řekneš, aby si zbavili své věci a šli? Běž. Tady ještě scházela. Bejte vedle. Myslím, že máš službu. Zaskočila za mě Vlasta. No. Dej mi koňak. Chtěl jsem ti říct, že... Už jsem o tom slyšela. Jenom nechápu, proč se přede mnou schováváš. Já se neschovávám, já jsem jenom nevěděl, jak ti to vysvětlit. Mě nemusíš nic vysvětlovat. Já to chápu. Ona je o 10 let mladší, než jsem já. Je hezčí. Jenom by mě zajímalo, co tady bude dělat ten půl rok bez tebe. Po večerech. Tak kvůli tomuhle přišla. Jen aby ti řekla, jaký jsi vůl, Franci. Abych ti pravdu řekl, tak mě vůbec nezajímá, co tady bude po večerech dělat. Ze svatby nic nebude. Jak to nic? No, prostě nic. Zjistil jsem totiž, že k tomu, abych se staral o děti, vlastně žádnou ženskou nepotřebuji. Jaké by to mělo smysl, ženice, za každou cenu? Doteďka si to zvlád sám. Máš snad
nějakou hrdost, Franci, ne? Tak, Cyrile, v tomhle kufru máte zimní kabáty, v tomhle zimní boty. Napsal jsem babičce, aby se za váma přijela podívat. Na Vánoce si vás vezme k sobě. Je to nespravedlivý, tati. Odhlasovali jsme, že do žádného internátu nepůjdem. A vůbec si nám nevysvětlil, proč jsi zlezla Viktorii. Teď jsi nám to slíbil. Tak podívejte se, hloubkové, jsou věci, které vám těžko můžu vysvětlit, protože byste ještě nepochopili. No pak jsou věci, které musím prostě rozhodnout já sám. Ale my nikam nechceme. Jo. No to já chápu, ale vy zase pochopte mě, protože já mám podepsanou smlouvu. Ale ji taky roztrhej. No, až se vrátím, tak to nějak vyřeším. Sakra, jak jim to vysvětlit? Franci, máš před sebou skvělou budoucnost. A jestli to nechápou teď, tak to jednou pochopěj. Teď to vlastně stejně děláš kvůli nim. Aby byl jednou hrdý na svýho tátu, který něco dokázal. Učení máte zbalené? Můžeme vyrazit. Tak, Franci, v tomhle městě si už definitivně skončil. Vážení přátelé, dovolte, abych mezi námi přivítal nového člena orchestru, pana Dvořáka. Dobrý den.
Doufám, že se vám mezi námi bude líbit. Dobrý den, dámy a pánové. Dvořák, 7. symfonie. První věta, prosím. Klid, Franci, soustřeď se. Nemyslí na nic jiného. Ale co pak to jde, sakra? Vy jste ale nehrál, pane Dvořák. Já jsem nic neslyšel. Promiňte. Tak ještě jednou. První zkouška a takový trapas. Můžete mi říct, na co myslíte, pane Dvořák? Ale tak to nejde, venku, počkej. To prádlo bude pěkně srovnaný. A za hodinku si to přijdu zkontrolovat. Ach, už zase. Jsem pitomec, který se vykašlal na svý děti. Tak takhle by to opravdu nešlo, pane Dvořák. Taky si myslím. Kam jdete? Slyšíte, člověče? Kam jdete? Tady to není žádný poděbradský holubník. Už jednou jsem ti řekl, co mi můžeš, ty troubo. Františku, počkejte, co se děje, kam jdete? Já jdu pryč. Počkejte, Františku, vždyť vám hrozí žaloba pro nedodržení smlouvy. To je vděk, pane profesore. No prosím, jak to jde, když se chce. No vida, jako na zavolanou. Dokonce bydlet pohromadě, i když u nás něco takového nebývá zvykem. Ale obávám se, že jim chybí ta nejzákladnější schopnost přizpůsobit se nějakému řádu. Byla bych ráda, kdybyste mě domluvili. Od teďka si musíme vystačit sami, jasný? Na to, aby vás někdo hlídal, jste už dost velký. A já vám žádnou novou ženskou hledat nebudu. A co, Viktorie? Na tu zapomeň. Ty jsi si chtěl vzít. Jo, to jsem chtěl. A taky jsem chtěl spoustu jiných věcí, jenomže člověk nemůže mít všechno. Jdeme.
Děti už se s tebou mluví, Franci. Tak co bys chtěl víc?